Kapitola 0 až 20b, strana 12: Jdeme do obchodu, přečteme si první zadání. Přečti, spočítej, vymaluj a napiš. Přečtu. Teta Eva nám kupuje jeden květák a jeden svazek řetkviček. Kolik? Korun, tetu, evu, nákup stojí. No, abych to mohl vypočítat, musím se podívat do obchodu, kolik stojí květák. Květák stojí 16. A kolik stojí svazek řetkviček? Svazek, svazek řetkviček stojí 3 koruny. Jdeme to znázornit. 16 korun za květák. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, uzavřeme desítku, 11, 12, 13, 14, 15, 16. A teďka přidáme ještě 3 koruny za řetkvičky a ještě jedna, a druhá, a třetí. Vypočítáme 16 korun za květák, a k tomu 3 koruny za hřebčki rovná se 603 je 9, 163 je 19. 19. Tetu Evu nákup stojí 19 korun. Vymalujeme peníze, které potřebujeme k zaplacení 19 korun. Takže 1, 2,

k tomu přidám 5 korunů, to už mám 15 a ještě potřebuju do 19 a 2. 15 a 2, 17 a ještě 2 korunu a už mám taky 19. Jdeme dál. Přečteme si slovní úlohu. Maminka má 20 korun a koupí jednu okurku poté koupí jednu kedlubnu. Kolik korun mamince zůstalo? Tak znova do obchodu, nevím ceny. Okurka 10 korun. A kedlubna, kedlubna, kedlubna tady 7 korun. Tak. Namalujeme mamince do peněženky 20 korun. 1 2 3

5, 6, 7, 8, 9, 10. Už má paní prodavačka 10 korun za okurku, ale ještě 7 korun za kedlubnu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A tohle nám zbylo. Takže 20 korun měla maminka, bez 10 korun za okurku a ještě bez 7 korun. Za kedlubnu. 20 bez 10 je 10, 10 bez 7 jsou 3. Mamince zůstalo 3 koruny. No to by nebylo dobře česky, takže spíš zůstaly 3 koruny. Máme zde dvě peněženky, tady je 20, tady je taky 20, 10, 15, 17, 19, 20. Ano, taky. Takže 17 korun za okurku a zakedlubnu dohromady 10 a 7, takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ano, mamince byly 3 koruny a tady zkusíme ještě tedy zaplatit jednou z 20 korun, 10 korun za okurku, 7 korun za kedlubnu, takže to je Pěti koruna, dvou koruna, to je sedm. A zase mě tady zbyly tři koruny, Tak fajn, paráda. Takže se vrátíme a jdeme na druhé cvičení. Přečti, prohlížej první cvičení a vyber. Tak jdeme číst. Teta Eva kupuje nákup za 18 korun. Ano, ne. Tak se podíváme teta Eva. To je ten, ta první úloha. Tak a květák a řetkvičky kupovala. Květák a řetkvičky 16. Tři to jsme vypočítali, že to bylo za 19 korun. Tak to není pravda. Maminka ku nákup stojí 19 korun. Tak na to se také musím podívat. Okurka ke dubna, okurka 10, ke 70 a 7 je 17. Tak to také není pravda. Tak, no a tím jsme prošli celou stranu 12.